I'm sick of Cieniek's pranks on me. Today it's gonna be my revenge. Co to je? Co to je? Co je? Co je? Co se stalo? To pálí. Co mi tam dala? Pepřák na to, loďák. Co to je kurva za prank? Co to je? To máš za Co to. to je za prank? To máš za to. Jsem na to, fakt. Ty pič. To pálí. Netoč mě. Vypadni. Počkej. To je fakt tak hrozné. Ne asi. Ježíš, počkej. Já ti nesu lék, to pomůže. Jsem nevěděla, že to bude tak moc. Vem si let. Vem si trochu to lepší. Tak, vem si, dívej. Vem si let. Myslím, že to pomůže. Jo, já myslím, že jo. Myslím, že to pomůže. Jo, já myslím, že jo. Jsem nevěděla, že to bude tak moc. Ježíš. Je lepší? Vypadni. Kam jdeš? V pohodě, ne? Ježíš. To nepřeháním, prosím tě. Co děláš? Se vyslaď, ne? Aspoň. Jsi normální. To pálí. Vypadni, netoč mě, mo. Au, Vypadni. Ježišmarja. Já nevím, co mám dělat. Se vyslaď a umíš si to. Vyslaď se a umíš si to, Ježíš. Ale co asi dělám? Tak si vyslaď ty tepláky.